Zdravím, vítám vás u 13. maturitní otázky z účetnictví. Oslovu nebo pokud chcete body této otázky, najdete dole v popisku videa a tam je také uveden odkaz, ze kterého si můžete text této maturitní otázky případně stáhnout. Tak, pro začátek myslím, že je řečeno vše podstatné, takže se do toho můžeme pustit. Čili 13. maturitní otázka, odpisy dlouhodobého majetku. Nejdříve možná nějaká charakteristika odpisů. Charakteristika odpisů, takže asi by stálo za připomenutí, že vlastně dlouhodobý majetek DM se tedy používá dobu delší než jeden rok a zpravidla se postupně opotřebovává. Toto opotřebení vyjadřují právě odpisy. To znamená, dá se říct, že odpisy jsou tedy peněžním vyjádřením opotřebení dlouhodobého majetku. Ne každý dlouhodobý majetek se odpisuje, neodpisují se například pozemky nebo například umělecká díla a sbírky. Protože tyto předměty v čase zpravidla neztrácejí celý hodnotu, naopak ji nabývají. Tak, další věc, můžeme mluvit o fyzickém opotřebení, ke kterému dochází v důsledku používání dlouhodobého majetku, jde tedy zpravidla o fyzicky viditelné opotřebení, jak já někdy říkám, o šoupání toho dlouhodobého majetku. No a pak máme morální opotřebení. Dochází k němu zpravidla v důsledku technického pokroku. Vyvíjí se nové jaksi technologie a výrobky, takže i relativně nový dlouhodobý majetek, čili fyzicky málo opotřebený, může být opotřebený morálně, je technicky zastaralý. O morálním opotřebení mluvíme v účetnictví zejména v souvislosti s dlouhodobým nehmotným majetkem, například se softwarem. Tak, pojďme dál. Pojďme se podívat na pojmy související s odpisy dlouhodobého majetku. Takže první pojem je vstupní cena, což je vlastně cena, kterou je majetek oceněn v účetnictví a ze které se vychází z pravidla tedy při výpočtu odpisů. Další věc je tedy ten odpis jako takový, což jsme si řekli, že odpis vyjadřuje peněžní vlastně výši opotřebení dlouhodobého majetku a jde o náklad. Další pojem jsou oprávky. Oprávky vyjadřují úhrn nebo tedy součet odpisů za celou dobu používání tohoto dlouhodobého majetku a vlastně vyjadřují tak úroveň nebo výši celkového opotřebení v penězích. No a poslední věc je zůstatková cena. A zůstatkovou cenu zjistíme odečteme-li od vstupní ceny oprávky. Tak, to jsou ty pojmy. Pojďme se podívat na účtování odpisech. Odpisech dlouhodobého majetku. Takže tady určitě stojí za připomenutí, že odpis je tedy náklad,
A účtuje se na účet 551 odpisy dlouhodobého nehmotného a hmotného majetku. Nákladový účet tedy. No a o odpisech se účtuje nepřímo prostřednictvím účtu oprávek. V účtové skupině 07 jsou oprávky k dlouhodobému nehmotnému majetku, v účtové skupině 08 jsou oprávky k dlouhodobému hmotnému majetku. Vlastně účtuje se tak, že se tedy zaúčtuje příslušný náklad na účet 551, na stranu má dáti a k tomu odpovídající účet oprávek podle toho, který dlouhodobý majetek chceme odpisovat. Čili například k účtu 0,22 máme oprávkový účet 0,82, k účtu 0,13 máme oprávkový účet 0,73 a tak dále. Oprávky snižují vlastně nepřímo cenu daného dlouhodobého majetku. To je v rozvaze. Nadále vidíme historickou cenu příslušného dlouhodobého majetku na účtu 0,22. Vstupní cena rovná se, dejme tomu, milion. A zůstatkovou cenu zjistíme tak, že vlastně od účtu toho příslušného majetkového účtu odečteme účet oprávek. Oprávky tak tvoří takzvaný korekční účet aktiv. Je to aktivum se záporným konečným stavem účtu. Tak, o oprávkách nebo odpisech se účtuje tedy buď měsíčně a ve výši 1/12 předpokládaného ročního odpisu, nebo se účtuje ročně k poslednímu dní účetního období. A vždy na základě interního, nebo chcete-li vnitřního účetního dokladu. Tak, pojďme se podívat dál. A to jsou tedy účetní a daňové odpisy. Je to tak, že vlastně podnik by měl vést odděleně účetní odpisy pro účely zaúčtování a daňové odpisy pro účely daně z příjmu právnických osob nebo daně z příjmu fyzických osob. Účetní odpisy by měly co nejvěrněji zobrazovat skutečné opotřebení daného dlouhodobého majetku. Daňové odpisy jsou vlastně maximální částky, nebo chcete-li stropy, které lze použít, uznat pro účely výpočtu daně z příjmu právnických osob nebo daně z příjmu fyzických osob. Je-li vlastně účetní odpis vyšší než daňový odpis, je tento rozdíl, řekněme, daňově neuznatelný pro účely DPPO nebo DPFO. Vypočtený roční odpis, ať už tedy účetní nebo daňový, se zaokrouhluje na celé koruny směrem nahoru. Tak a poslední věc, kterou bychom si asi řekli k tomu výpočtu, způsob odpisování stanoví podnik ve své vnitřní účetní směrnici.
Často dochází k tomu, zejména u menších účetních jednotek, že pro zjednodušení podnik používá pro zaúčtování odpisy ve stejné výši, jako jsou odpisy daňové. Výhodou je, že vlastně nedochází pak k rozdílu účetních a daňových odpisů. Tak, pojďme si říct něco k vlastně výpočtům odpisů. Tak, účetní odpisy, jak jsem říkal, podnik stanovuje sám. Například podle času. To jsou tedy časové lineární odpisy, se tomu také někdy říká, kdy se vlastně stanoví předpokládaná doba používání a pak se odpisuje podle počtu celých kalendářních měsíců používání v daném roce. Dále je možné odpisy nebo účetní odpisy stanovit jako odpisy výkonové, kdy se stanoví předpokládaný počet výkonů na hodin provozu nebo počet vyrobených výrobků na DM a odpisuje se s přesností na skutečný počet výkonů v daném roce. Existují i další možnosti účetních odpisů, počtu účetních odpisů. Pokud jde o daňové odpisy stanovuje zákon o daních z příjmů. Pro tyto účely člení hmotný majetek do 6 odpisových skupin, které se liší dobou odpisování do 3 až 50 let. V první odpisové skupině jsou například počítače, ve druhé odpisové skupině jsou například osobní a nákladní automobily. Ve vyšších odpisových skupinách jsou různé stavby. Máme potom tedy takzvaný daňový rovnoměrný odpis. Si možná řekneme, že podnik vlastně dále zvolí způsob odpisování. Odpis dále. A ten nelze po celou dobu vlastně odpisování měnit. Takže daňový rovnoměrný odpis vlastně odpisuje v každém roce s výjimkou prvního stále stejnou částku. Jsou dány odpisové sazby v procentech. No a pak je daňový zrychlený odpis. Odepíše více nebo v první polovině doby odpisování, v druhé polovině doby odpisování odepíše nižší částky, ale vždy za stejnou dobu odpisování. No ještě ve stručnosti opravné položky dlouhodobému majetku. Tady jenom připomínám, že jsou tvořeny v souladu se zásadou opatrnosti v účetnictví, a to je zohlednit potenciální
ztráty, nikoliv potenciální zisky. A tvoří se například v situaci, kdy podnik zjistí, že tržní hodnota DM je nižší než hodnota účetní. Účtují se prostřednictvím účtové skupiny 09 a také snižují vlastně hodnotu majetku v účetnictví. Nepřímo. Tak, já si myslím, že by to bylo vše k téhle maturitní otázce. Pokud se vám to líbilo, určitě dejte tomuhle videu like. Pokud chcete vidět další podobná videa, nezapomeňte dát odběr kanálu Praktické účetnictví. No a mějte se fajn a brzy na viděnou.